Ne, že bys vypadala připraveně, ty do toho vypadáš vyloženě zažraně. Vidíš tu zelenou blbůstku? To je úplně skvělý. Zas nenormální start, čekec lidi. Tady Dárka už. A podle toho retardovaného klasického startu jste museli už odhadnout, že to bude s přítelkyní. Čauky, mňauky. Ne, to říkal Exploited, na to už jsme moc staří. Milé děti, kdysi dávno existoval jeden krásný časopis, který se jmenoval Bravo. Všichni se ho kupovali kvůli prostřední stránce, protože byla tam rubrika Láska a A tam se objevovaly ty nejkrásnější články pubertálních lidiček. No a podle toho, co vyplodili, kdysi nebyla tak informovaná doba, jako je dnes. Hej, ale dneska taky není informovaná. Teď si vezmi, že polovina moderních, nejenom dětí, ale i lidí, kde nebyla schopná navázat vztah, nebo prostě najít si kamarády. Někteří mi fakt píšou do komentářů, no ne ani do komentářů, spíš do soukromých zpráv, jestli jim třeba nemám jak poradit, aby si našli kamarády. Což mě přijde strašně líto. Budeme teda mít takovou poradnu. Sousedí se rozhodli cvičit. Hej, zrovna teď, jak čtou chlapi ty holky? Můžu zkusit na střídačku. Dobře, tak pojď, máš první. Kamarádka mě odkopla, pojď. Moje kamarádka Katka stále sledovala seriál Čarodějky, který jsem ale já nesledovala. Založila si klub Čarodějky s Editou a Gábinou a všechny si začaly myslet, že je v nich magie a navzájem se pasovali do rolí vládkyň a mě do role otroka. Hej, sledovala jsi to, když jsi byla malá? Asi ne, vůbec si to nepamatuju. Viděl jsem pár dílů. To bylo jak víceméně pro baby, něco jak Winx, ale mně se to strašně líbilo. To prostě mělo tak dobrou animaci. To bylo jak Pokémoni, ale lepší. A oni ty holky měly strašně super punčochy. Ukaž mě to, to chci vidět. Ale já nevím, jestli jsou to čarodějky, jakože tyhle čarodějky. Já si myslím, že spíš tohle sledovali. No tak či tak, ani jedno si téměř nepamatuju. Takže to na tom chceš řešit, jsou to čarodějky a holky prostě tu svoju odkoply, protože prostě jako to jsou děti. Ale chápeš, ona prostě ze sebe nechá udělat otroka. Víš, se ještě to tak napíše, že si z ní udělali otroka. Takové, hele, ty nám budeš nosit pití. Tak jo. A dáš mi sačit? Tak jo. Jdeme na další, protože tohle je skvost. Kamarád nosí tanga. Je normální, aby můj kamarád, který má... Tohle můžeš. 15 roků nosil tanga a například v nich i spal? To může být pohodlné. Milá Simonko. Já jdem si zahrát, jo, na tu. Na tu moderátorku, jo. Já ní za boha si nespomenu, jak se teď jmenuje. To zjistíme do dalšího dílu, když tady dáte... Když dají 100 lajků, bude další díl. Každopádně tanga můžou být pohodlný, ale nevím, jak s vaším mužským přirozením, jak sám jako se kamarádilo. Hej, ale na noc, chápeš? Prostě se otočíš v posteli, v té chvíli se ti to zařízne mezi ty půlky. Zas tak nepohodlný to není. Milá Simonko, ne, není normální, aby chlap 15, nebo kolik mu bylo, letech nosil tanga a ještě v nich i spal. To je trochu moc. Tak tohle je moje. Moje děvče se neholí. Nesouhlasím. Mám skvělé děvče, které zbožňuji. My jsme se spolu milovali a bylo to velmi pěkné až na to, že nemá vyholené podpaží ani rozkrok. Dám ti dobrou radu, vám všem. Nikdy holce neříkejte hlavně to, že má pěkný knír, i kdyby byl fakt pěkný. Dobře, a já řeknu tu reálnou radu. Pojď, toto mě zajímá, jak ty jako ženská bys to vnímala? Řekni jí to a uvidíš, jestli je to ta pravá. A když tak si najdi jináčí, která bude oholená. Dobře, já to ještě doplním. Řekni jí to a vezmi si před tím hlavně suspenzory, jo? Nebo aspoň dvojité trencle nebo něco, protože to bude bolet. Nejdřív se jí 100% tak nenápadně zeptej něco jako, jak bys bojovala proti wage gap, a když ti dá nějakou indikaci, jakože je příznivkyně moderního hnutí za ženská práva, tak v té chvíli se jí ani neptej, protože nemáš prostě, toto nemá smysl. Tohle další dáme taky, protože to je dobrý, tam nezáleží na pohlaví. Pohlaví je přežitek v dnešní době. Když jsem ve škole zkoušená před tabulí nebo mám referát, tak se mi strašně roztřesou kolena a strašně moc se stydím. Přitom s tebou vycházím v pohodě, nikdo mě nešikanuje, ale prostě to vůbec nezvládá. Hej, to je, jak kdyby mě to psalo tak 70% lidí na Discordu. Tohle jsme probírali actually na streamu. Habi, ty se to prodíváš, vím, že ty míváš trémy. Pokud by vás to zajímalo víc, tak se rozhodně koukněte. Tadyhle bude odkaz teďka vpravo nahoře. Já to ale v rychlosti tak nějak shrnu. Tréma vás neopustí.
takže lusknutím prstu, to fakt ne, ale musíte si prostě na to zvykat, budovat si jakousi takovou v úvozovkách imunitu, musíte posouvat ty hranice toho, co je vám komfortní a nepříjemné a podobně. A hlavně musíte si víc věřit, ale fakt bez tréninku to nepůjde. Já jsem musel se trémy zbavit, takže jsem prostě roky vystupoval, recitoval, no a potom YouTube tomu hodně pomohl. Víte, jak jsem byl vytřepaný u prvního videa? Hej, já jsem se v 15 posadil k tomu prvnímu videu, 1.7.2015, doteď si to pamatuju. Ne 1.7., 1.8., kecám. A úplně jsem se v té chvíli spotil. No a pak to po 5 minutách opadlo. Můžeš jít dál, protože tohle je skvělé, chce mít dítě, prejže. Mám 16 roků a se svým přítelem spolu chodíme už 7 let. To si dělá. To není vztah, děvče. Ne, já doufám, že není víc jak rok starší jako no. A právě proto, že se tak dobře známe, bychom si chtěli obstarat dítě. Nádech, výdech, dítě nemůže vychovávat dítě. A jako víš co, ona má ještě v hlavě to, že když jsou spolu 7 let, kdo ví, jak je myšleno spolu. No já chápu, že některé jsou prostě akčnější, že třeba už některé ve 13 začínají a podobně, ale... Užívejte si dětskosti, dokud můžete. Ať zaramujte, nevypadáte to blbě jako tady ten vedle mě. Ticho budeš? Co ve 22 hraje Minecraft. Já jsem zapomněl říct jednu věc. V tomhle videu se bude poprvé objevovat tvoje postavička, kterou kreslila právě Habaven, takže Habi moc krát díky. A se jdem dál, protože k tomuhle není nic moc co říct, kromě toho, že ona je sama ještě dítě. Jako nevím, hej, rozně bych to řešil s rodiči prvně. Zlomená mr. Jo, tady ten si pamatuju, ten jsem četla, je úplně skvělej, měla jsem ho ve svém časáku Bravíčka. Dokážeš ta určitá slovíčka přečíst, tak aby to nebylo úplně jako... Tak to přečti. Zlomená mrkev. Při osobní chvilce se mi v mé mušli zlomila část mrkve. Bojím se, že to může být problém, protože od včerejška mě začal bolet podbřišek. Je možné, že začne vevnitř klíčit záhon. Co děláš? Ale to je středoškolačka, chápeš? Neřeknu, když mám malé dítě, řekne: mami, a když papám semínko, vyroste z toho něco v bříšku. Hey, ale proč si to prostě nevyndá? No, když je to moc hluboko, tak to nejde. Proč jí prostě nenapadne to nějak řešit? Jako, ano, může ti to dost hnusně začít zahnívat, takže rozhodně bych to řešil, jo, pokud se vám něco takového stane. Můžete se v té chvíli stydět, může vám to připadat strašně blbé o tom někomu říct, ale je lepší o tom někomu říct, než abyste z toho pak měli problémy. Takže choďte k panu doktorovi. Rozhodně choďte k panu doktorovi. Cítí kluk, že se mu postavil? Hrozně by mě zajímalo, jestli kluk pozná, že se mu postavil. A je možné, že by se mu i zlomil? To je geniální! Ale o tom zlomení jsem už něco slyšel. My jsme se o tom no, teď bavili ve škole. Ty seš tady doktorka větší než já. Pro všechny žádná kost tam není. No, není. Všechno je to jenom stvrdlý sval, tak jako stvrdlý biceps, jo? Každopádně, to co tam je, tak jsou tam speciální tělízka, které se můžou velice hnusně poškodit a to je to zlomení nástroje. Dobře, takže se může zlomit. V podstatě jako, obrazně řečeno, jo. A nedokáže se, ale jo, to musíš operačně fixnout. To se nevyléčí, jak natržený sval nebo něco. To si to myslím, že ne, tělízka nejsou sval. Co to v tom je? To je kruté. Mm-hmm. Hej, tenhle ten další je fakt dobrý. Úchylka. Vždy, když cestuji přeplněným autobusem, tajně osahávám stroj na označování jízdenek. Je to normální? Někde jsem četla, že takové lidi zavírají do blázince. Kdyby jsi představovala, že ty jízdenky ojíždějí ten stroj, tak ještě dobře, ale... Hej ty bogo. Ale teďka, kdyby to někdo byl by pochopil, my se nesmějeme těm lidem nebo těm lomeno dětem. Tohle, to je prostě geniální hlot. Ty vogo, já si spíš říkám, jak je na tom ten autobusák, víš co? Ti tam přijde teďka ta holka a teďka ti začne úplně tak jako přejíždět po tom stroji na ty jízdenky. Přejede přes tu džuzínku, kudma výjíždějí, jo, prosahá si to celé. A teďka ten autobusák tam jenom tak jako sedí a aha, ok, další normální den. To mám na denním pořádku takové lidi. Nezavírají úplně do blázince, ale nech si to asi na doma. Tak další máš ty. Kondomy. Myslíte, že mi v obchodě prodají kondomy? Nechci je na s***, ale na blbosti.
Na YouTube jsou návody na vzducholodě z kondomu a tak dále. Co? Já to musím vygooglit. Nevím, kde ten návod našel, ale chci ho taky. Jasně, v obchodě vám prodají kondomy od kolika? Od nějakých... Mě se navěk nikdy prakticky neptali. Vždycky, že? A v podstatě vám ještě donutí dát. No, ale teoreticky, my když jsme byli děcka, tak nám to třeba nechtěli prodávat. Až třeba, jak nám bylo kolem těch 15. No, tak jako asi jako malému dítěti to úplně neprodají. Hej, ale vím, že na kámoši normálně vytáhli a občanku máte. U kondomu, jo. Borec přijde si kupovat kondomy a občanku máte. Hej, ty vole. Takže od 15 můžeš, ale kondom si můžeš koupit až od 18. Ne, tak občanku máš od 15. Prostě máme prodají, neřešte to. Vykousnutí, to je geniální. Vykousnutí prý hodně bolí. Je to pravda? Nikdy jsem to neskoušel. On neví, co asi znamená vykousnutí. Já si to taky myslím. Protože vykousnutí fakt není, že někoho drapnete a teď ho kousnete. Teda jako můžete. Většinou na veřejnosti to bývá. Že se vykousneš na veřejnosti. No, přesně. Prostě se s někým políbíte, pohoda. Ale jako vášnivě to bývá, no, jako fakt pořádně. To je ten úplně deep polibek. Jak kdybyste jí chtěli vyrvat jazyk z krku a sníst ho, jo. Nebo jak kdybyste jí lovili z krku jídlo. Ale můžete případně i mírně kousnout, ale bacha, jak nerozkousnete red jako jistá slečna mě. No ty jsi to naštěstí nebyla. Horší, jak dostat do držky. Máš k tomu něco na závěr, jako nějakou myšlenku nebo něco? Byly to krásný časy, kdy jsem si ten časopis mohla pořídit. Babička. Já jsem čekala něco jako fakt deep a ty úplně. Za mých let, když jsem si mohla koupit bravíčko. Kluci, jestli i vy máte nějaké problémy, přece jen jste jednodušší. A já ti bude... Co? A dost, video dokončuješ sama. Fajn. Já se jdu vykcát. Ahoj. A když budete moc chtít, můžete napsat, že moc chcete moje rady, moji poradnu a uděláme si nějaký krásný video. Jej, Danečky, já chci příští díl. Ale jenom za 100 lajků. Mějte se krásně. A zase někdy. Čus. Hands up, then we gonna drop.